Je obstát ve světě velkých hráčů? To je otázka, na kterou hledají odpověď politici i odborníci z celé střední Evropy i na konferenci Střední Evropa na rozcestí, která se odehrála v Praze. Pořádají spolek Patrimonium Sancti Adalberti. Podle účastníků je cesta především ve větší vzájemné spolupráci. V4 nestačí, musíme spolupracovat víc. Výsledek třetího ročníku konference. Pokud střední Evropa skutečně má být tím geopolitickým hráčem, kterého ostatní budou brát vážně, tak musíme do té střední Evropy zahrnout i významnou část dunajského prostoru. Dokonce teda do tohoto partnerství zahrnujeme státy, jako je Řecko, které podle mého názoru stojí jako trošku mimo. Byli bychom rádi, kdyby se do našich aktivit také zapojilo. Konference se celkem účastnili řečníci z 8 zemí a volali po spolupráci třeba v oblasti migrace, energetiky nebo bezpečnosti. Máme rozdílné perspektivy, protože nejsme stejní. Máme i jiné politické vlády. Jde o to najít společné body, společné zájmy, protože právě kolem nich můžeme stavět dobré mezinárodní spolupráce. Hlas střední Evropy musí být slyšet silněji a musíme lépe spolupracovat, abychom se ujistili, že naše zájmy lokální a regionální budou dobře reprezentované, a to jak v Evropské unii, tak na mezinárodním poli. Právě lepší diplomatickou pozici si od případné spolupráce slibují. Hájet svoje zájmy je něco pozitivního. A já cítím z toho diskurzu, který se vede třeba na úrovni Evropské unie, že to je vlastně něco negativního, že to je jako nějaký druh sobectví. To je potřeba podle mě změnit, protože i ty větší země si hájí svoje zájmy a všichni to považují za úplně automatické. Součástí akce bylo také předávání ceny svatého Vojtěcha. Letos si ji odnesla maďarská historička Mária Schmidt. Je to pro mě velmi důležitá cena, protože to ukazuje, že je o moji práci zájem i mezi důležitými lidmi v České republice. V minulosti jsme spolu jako státy byli po dlouhou dobu dohromady. Možná bychom měli více spolupracovat i do budoucna. Svatý Vojtěch teda patří k té skupině mužů, kteří vlastně připravili mapu Evropy druhého tisíciletí. V té současné době vlastně stojíme před situací, která bude psát novou mapu třetího tisíciletí. Svatý Vojtěch se v 10. století narodil v Česku, je ale známý i v dalších středoevropských zemích. Jako misionář tam šířil křesťanství. Redakce CNN Prima News. Koalice zatím stále nenašla shodu na podobě dřívějších penzí za práci v rizikovém prostředí. Sněmovna ji přitom v závěrečném čtení začne projednávat ve středu. A novela byla i tématem včerejší 360. Opozici podle Jana Hrnčíře z SPD vadí nejasnosti a fakt, že si koalice nestojí za původními postoji. Podle poslance za ODS Karla Haase se v rámci vlády nakonec dohodnou. Vládní koalice, řekněme, upravila parametry nárůstu důchodového věku a zastropování důchodového věku na 67 letech, tak je podle nás nutné sáhnout do toho pucíku celkově, to znamená, řekněme, z druhé strany v oblasti vymezení náročných profesí. Nám vadí, že tato vládní koalice mrzačí důchodový systém a ty dokonce dokáže mrzačit i vlastní důchodovou reformu, kdy jsme byli přesvědčováni o tom, že ten věk odchodu do důchodu se musí tak radikálně zvyšovat. Co se týče předčasných důchodů, ano, souhlasíme s tím, že předčasný důchod nesmí být výhodný než ten řádný, to je jasné. Ta dohoda musí být na stole do závěrečného hlasování, které se očekává to projednávání ve třetím čtení, s ohledem na to, že na ně máme ze zákona pouze středy a pátky, tak se určitě protáhne na víc dnů. Spíše bych řekl možná na několik, řeknu, týdenních cyklů sněmovny, takže určitě tady potvrzu, že důchodová reforma projde všemi koaličními hlasy. Smír Andreje Babiše se